Dobrý den, zubní ordinace. Dobrý den, tady Nguyen. Můžu se objednat na prohlídku? Tak moment. Máme volno příští středu dopoledne. Hodí se vám to? Dopoledne nemůžu. Tak příští pátek dopoledne. A kdy? V 11 nebo v 11:30. 11:30 je lepší. Takže píšu v pátek 15. října v 11:30. Ano, děkuju. Naschledanou. Naschledanou.